Právě teď se nacházíme kousek od Kolína. Jsme ve zkušebním centru výzkumného ústavu železničního Velim, na unikátním pracovišti, kde se testují nové vlaky. A právě tady aktuálně najdeme i něco, na co můžeme být opravdu pyšní. První bateriový vlak, navržený a vyrobený přímo u nás v Česku. A co je ještě lepší, už jezdí po české železnici. V Moravskoslezském kraji přináší efektivní, pohodlné a hlavně ekologické řešení pro každodenní dopravu. Žádné přestupy, žádný hluk, žádné emise, jen čistá jízda. A díky svým výhodám je skvělou volbou i pro další kraje, které hledají moderní řešení pro regionální dopravu. Bateriový vlak je významným krokem směrem k modernější a efektivnější železniční dopravě. A všechno to začalo právě tady v Česku. Tenhle nový bateriový vlak vychází z oblíbených regiopanterů, které vyrábí Škoda Group a které jezdí skoro po celé republice. Určitě jste některým z nich jeli, ale tahle verze má na střeše něco navíc. Bateriové boxy. Díky nim může jezdit i tam, kde není elektrifikovaná trať. Podobně jako u elektromobilů se i tady k pohonu používá baterie. Ale pozor, ano, je jasné, vlak váží mnohem víc. Proto musí být celá technologie sofistikovanější a výkonnější, aby všechno běželo hladce. Proto jsou bateriové vlaky zatím poměrně vzácné. Komplexnost technologií a vysoké požadavky na výkon a bezpečnost z nich dělají opravdovou inženýrskou výzvu. Škoda Group rozhodně není v oblasti bateriových vozidel žádným nováčkem. Historie železničních vozidel s bateriovým pohonem sahá až do 30. let 20. století, kdy Škodovka začala dodávat své první akumulátorové lokomotivy. Už od roku 2015 jezdí v Turecku tramvaje s bateriovým pohonem, které díky bateriím zvládnou i úseky v centru města bez trolejí. No a to samé platí pro dvouzdrojové škodovácké trolejbusy, které také kombinují napájení z trolejí s bateriemi. Když troleje skončí, vozidla se přepnou na baterie a pokračují dál, což jim umožňuje obsluhovat i místa, kam by se jinak nedostala. A přesně tenhle princip využívá Škodovka i u bateriových vlaků. Na elektrifikovaných tratích čerpají energii přímo z vedení a jakmile vjedou na úsek bez elektřiny, přepnou se na baterie a jedou dál bez přestávky. Pojďme se blíže podívat na to, co se skrývá pod pokličkou. Srdcem vlaku jsou pokročilé LTO baterie, které mají dlouhou životnost, výbornou odolnost vůči teplotám a vysokou bezpečnost. Součástí elektrovýzbroje jsou i moderní silikon-karbidové měniče, které pomáhají snižovat energetické ztráty. A to je u bateriového vlaku opravdu klíčová vlastnost. Díky nim vlak využívá energii mnohem efektivněji, což má vliv i na celkovou životnost baterií. A jak je to s nabíjením? Bateriový vlak od Škodovky je dvousystémový, což znamená, že se dá dobíjet jak z elektrické sítě se stejnosměrným proudem, tak z té se střídavým proudem. Střídavým proudem se baterie dobije během 25 minut. U stejnosměrného je to díky speciální armatuře přibližně půl hodina. To jde ne. A ptáte se, co dojezd? Ten je 80 km, což pohodlně pokryje celou trasu, kterou teď obsluhují dieselové vlaky. Oproti dieselům má navíc lepší akcelerační schopnosti a rychlost až 120 km za hodinu. Zkrátka vynikající kombinace pro moderní dopravu. Když přijde řeč na bateriové vlaky, nejde jenom o nějaký moderní trend. Mají totiž reálné výhody, které ocení jak provozovatelé, tak cestující. Jaké to jsou? Jednou z hlavních předností je, že bateriové vlaky kombinují nejlepší vlastnosti tradičních elektrických i dieselových vlaků. Díky tomu dopravcům stačí jediný vlak, který zvládne v rámci jedné jízdy obsloužit jak elektrifikovanou, tak neelektrifikovanou část trati. Tím se snižují omezení a zvyšuje se flexibilita. A výrazně se to promítne do nižších nákladů na provoz a údržbu. To je prostě win-win. Klíčová je samozřejmě i bezpečnost, o kterou se tady stará řada chytrých systémů a nejmodernějších technologií. Začněme třeba s evropským zabezpečovacím systémem ETCS, který zajišťuje, že je vlak vždy pod dohledem. Traťová část zabezpečovače komunikuje s tou mobilní umístěnou na vlaku, díky čemuž má systém neustálý přehled o poloze, rychlosti a směru jízdy. Na základě těchto informací kontroluje, zda strojvedoucí dodržuje rychlost a reaguje správně na změny na trati. Pokud by například strojvedoucí nereagoval na červenou, systém může vlak automaticky zastavit a zajistit tak bezpečí všech na palubě. Dalším důležitým prvkem je kamerový systém, který monitoruje situaci uvnitř i kolem vlaku. Díky kamerám má strojvedoucí dokonalý přehled o dění v prostorách cestujících, na nástupištích i v okolích vlaku během jízdy. A jak je to s bezpečností baterií? Ta je zajištěna několika způsoby.
Speciální systém ohřevu a chlazení udržuje baterie na ideální teplotě. To nejenom prodlužuje životnost, ale také zaručuje, že fungují spolehlivě za každého počasí. A jak se to dělá, když přijde čas na údržbu? Protože baterie udržují vlak neustále pod proudem, je důležité mít možnost je bezpečně odpojit. Přímo v kabině strojvedoucího proto najdete tlačítko, kterým na jedno stisknutí zajistíte, že technici mohou pracovat bezpečně. Každý bateriový box navíc obsahuje i vlastní odpojovač. Nové bateriové vlaky přinášejí výhody nejenom pro provozovatele, ale i pro nás, pro cestující. A co je skvělé, nejenom že nabízejí mnohem větší pohodlí a přístupnost pro všechny, ale mají navíc pozitivní dopad na prostředí kolem trati. Pojďme se na to podívat blíže. Já sám moc rád cestuju vlakem, ale když se dostanu na nějakou menší regionální trať, stává se, že vlak jízdu skončí a musím přestoupit na jiný. Je to kvůli tomu, že část cesty je elektrifikovaná a část ne. Nejde o nic hrozného, ale ruku na srdce, kdo by nechtěl cestovat jednoduše. S bateriovými vlaky nás už žádné přestupy mezi elektrifikovanými a neelektrifikovanými úseky nečekají. Hravě si totiž poradí s oběma variantama. Pouze se jednoduše usadíte a užijete si celou cestu bez přerušení. Ať už jedete po drátech nebo mimo ně, vaše jízda bude plynulá od začátku do konce. Co se týče pohodlí, tak tady jsou moderní bateriové vlaky opravdu na špičce. Všechny nástupy do vlaku jsou nízkopodlažní, takže ať už přijíždíte s kočárkem, máte omezenou mobilitu a používáte ortopedický vozík, anebo třeba přijíždíte na kole, nástup je vždy jednoduchý a pohodlný. Více než polovina vlaku je navíc nízkopodlažní, což je obrovská výhoda oproti starším dieslům. Máte sebou větší zavazadla, kolo nebo lyže? Žádný problém. Ve vlaku najdete dostatek prostoru pro běžná zavazadla i sportovní vybavení. Samozřejmě nechybí ani prostorná a bezbariérová toaleta s přebalovacím pultem. Moderní vlaky od Škodovky jsou navržené s ohledem na maximální komfort, což z každé cesty dělá příjemný zážitek. Jednou vyzkoušíte a už nebudete chtít jezdit ničím jiným, a to nijak nepřeháním. A co další vybavení? Samozřejmostí je Wi-Fi, takže si během cesty můžete zkontrolovat e-maily, pustit si oblíbený seriál nebo jenom tak prostě surfovat po internetu. Zásuvky jsou přímo u sedadel, takže si mobil nebo notebook jednoduše dobijete. Ale výhody se neomezují jen na cestující. Díky bateriovému pohonu jsou vlaky mnohem těžší a nemají prakticky žádné lokální emise. To ocení hlavně lidé, kteří žijí blízko trati. Méně hluku, čistší vzduch. To zní dobře, co říkáte? Bateriové vlaky jsou skutečným krokem směrem k udržitelnější budoucnosti. S provozem bez lokálních emisí a s minimálním hlukem jsou ideální volbou pro všechny. Cestující si užijí pohodlnou jízdu, zatímco místní obyvatelé budou mít klidnější život. Dopravci zase ocení flexibilitu a nižší náklady. A co je skvělé, díky bateriovému pohonu mohou modernizovat regionální dopravu i tam, kde by to jinak nešlo. Bateriové vlaky jsou zkrátka budoucností železniční dopravy, takže připravte si jízdenky. Čeká nás skvělá jízda.